are standing on the wall. Zdravím vás lidi. Čau lidi. Konečně jsem se vrátil z té Ameriky a to znamená, že můžeme natočit ten čtvrtý díl Vamos Show. A co nás dneska čeká, Pavle? Čtvrtý díl, to znamená host. Přijde trošku známější host než minule, nechtěl bych tím urazit Martina. A tím slavným hostem je... Co to bylo? Ale tady někdo snad bude? Jsi tam podívat? Počkej chvíli. Jo, Hej, ty vole, co děláte? Hej, Kubo! Ty vole! Hej, na! Fucking bitch! Kurva. To jsme, ty vole, taková tma. Kde jsi vám? Pájo! No, Píči, vole. Jsme, vole. ty mám svázaný ruce, vole. Já taky, co si je, vole? Píči, vole. Ty, pamatuješ si něco? Teď jsme Ty vole, natáčeli díl měl přijít. Ty vole, čum, tamhle ta televize. Hello. Tak proč jsme tady, ty vole? Co jsme ti udělali, ty vole? Kde je host? To nechápu. Co se vůbec děje? Proč jsme tady? Proč to děláš? I'd like to play a game with you. Jak hry? My na nějaký hry nemáme vůbec čas, my musíme točit čtvrtý díl Vamos Show. Tak kde, prosím tě, řekneš nám, kde je náš ten host už? You thought the game was over. No to je fakt skvělý, ty vole, jestli to zabil. Ti moc krát děkuji, ty blbečku, ty vole, co tady jako tady máme dělat, vole? Jsme svázaný, vole, v nějakém skladišti, vole, bordel, jak svině, co tady? Májo, vole. To je fakt jako skvělý, tak jako prosím tě, řekneš nám, co teď budeme dělat tady? Co s náma zamýšlíš? I'd like to play a game with you. Počkej, prosím tě, jaký hry to jako tady svázaný, vole, máme hrát, co jako Criss Cross nemáme, vole? Cvikací poker chceš hrát, vole, nebo jako co? Poker, ty vole, já nevím, nebo Kasián, ty vole, taký blbosti, myslím, že na tom máme jako čas tady? A přestaň kurva, vole, mluvit anglicky, vole. Režie, prosím, dejte nám ho do češtiny, blbce. Český dubbing, díky. Tak dobře, budu mluvit tím vaším skorbeným jazykem. Pojďme si zahrát tedy ty karty. No dobře, a ty chytráku, jako si máme asi to, Jsme že máme zavázaný ruce. Jak se máme rozvázat, to? Vy zabeněnci, přímo před váma leží samurajský meč Toma Cruise. Daroval mi ho, než jsem ho z chladnokrevně zabil. Sorry, jsem se tady v tom stresu nějak toho meče nevšiml. Pozvaš mě, vole, to můžeme konečně hrát, ať už dá pokoj. Dík. Dobrý, Ty jo, teď ty mě. jo. Vole. Díky. To je dobrý meč, ty vole. Co karty? A máš teda vůbec nějaký karty, jak můžeme teda hrát, ale já mám ti fakt tak 5 minut na karty a jdem prostě. Je ti to jasný. Ale trošku jsem pozměnil pravidla. Kdo prohraje, zahraje si na muže se železnou maskou. Počkej, ale jako to není moc dobrý, jako takže chceš říct, že když Dobrý. prohrajeme v kartách, tak někdo z nás zemře? Něčemu snad nerozumíš, hlavoskopová. No tak jako když jiný pravidla nejdá, dobrý no, tak co máme Co dělat? nám zbývá teda, tak my si s tebou zahrajeme teda, no. Rozdáš to? Ne, já si myslím, že to rozdá Tom Cruise. Ty malý stráče hlavu, koukej to rozdá. Ale nejsi nějaký moc drzej, ty, já to rozdám ale v klidu, jo, vole. Šašku s maskou a vlastně neseru, vole. Jo, rozdej mi radši dobrý karty, ty vole, docela mám strach, ty vole. Rozdám to ještě tak, prosím. Ty krávo. Tak. Hrajeme na 2 karty, si říkal, že jo? Je jasný. Ty vole, to Takže není. ty máš tady, ty máš tyhle. Mám tyhle. Takže odkryjem karty. Ty vole, tak co máš? 9-4. Do piči, ty vole, to je prdeli. Hahaha, 2 krále, tak kdo vyhrál, ty Dáš kašpare? Tak co máš? Haha, full house. Pavle, ty můžeš odejít. Kubo, tvůj čas nastal. A vy sdílejte a čekujte tento díl, nebo i vy poznáte pravidla této hry.